Chtěl bych mít střelu jako Ondřej Šašinka. Protože mají tvrdou, mají přesnou a zakončení se nemýlí většinou, takže jako on. Chtěl bych být rychlý jako Sor z Baníku Ostrava. To je asi nejrychlejší hráč, se kterým jsem měl možnost trénovat a dokazuje to i teďka vlastně na ligových trávnicích. Chtěl bych mít techniku jako Milan Jirásek. Měl jsem tu možnost s ním vlastně trénovat a hrát Baníku Ostrava a ten měl ten míč přilepený u nohy. Chtěl bych být vtipný jako Peťa Reinberg. Tady u toho jsem moc nevěděl, co mám říct, ale napadl mi Peťa, protože občas řekne nějakou blbost, tak se tomu zasmějím. Chtěl bych mít postavu jako Adam Ložek. Už když jsem byl mladý, nebo kdybych býval jako mladý jako on, tak kdyby měl takovou postavu, tak by to bylo super. A kdybych měl teď, tak by to bylo ještě lepší.